Tak Mariane, všechno nejlepší k kulatým 30. narozeninám, ale ten nejhezčí dárek jsi dneska dal ty, je to tak? Je to tak, ale nejenom já, ale kluci mi hodně pomohli, vyhráli jsme 3-0, což je jako 30, takže kluci mi dopřáli krásné narozeniny a moc jsem za to rád. Jak budeš to utkání hodnotit? Tak věděli jsme, že tady nebyl lehký utkání, znova sem jdeme hrát po Evropě a soupeř potřeboval vyhrát, co jsme věděli. Věděli jsme, že to bude hlavně o nás, jak my k tomu přistoupíme, kluci k tomu přistoupili skvěle, měli jsme teda nějaký, nějaký šance, což je samozřejmě jasný, ale věřme, jsme tu hru měli pod kontrolou my, dali jsme 3 branky a bereme 3 body. Ta sestava byla dost obměněná, tak jak to fungovalo na hřišti? Tak trenér to avizoval už dopředu, že nějak sestavu protočí, protože vlastně jsme postoupili v týdnu do Evropské konferenční ligy a bylo jasné, že někteří hráči se tam dostanou, ale kvalita je skvělá, hráči jsou připraveni z lavičky nastoupit a podat skvělý výkon, což se i ukázalo. S fankluby ti nakonec zaspíjali všechno nejlepší, jak jsi služil tohleto? Vůbec jsem to nečekal a bylo to skvělé a fanoušci jsou výborní, chodí na tyhle zápasy, což nám moc pomáhá, cítili jsme je a doufám, že takhle budou pokračovat a byli fakt skvělí. Marianne, děkuji za rozhovor. Taky děkuji, kluci.